Michal. A potom se prostě slyšel nějaký kroky, ty vole. Hej. Ne. Hej. No, ne. Tak jo, je tady paní Marie Tuma. Kámo! Tak jo, lidi. Tuhle tu zeď asi poznáváte z nějakých videí nebo fotografií, co jste o tomhle hřbitově viděli. No. A vlastně asi teda jako víte, co se jedná, ale my jsme se právě rozhodli, že vám přineseme jako fakt jako reální informace. Jako neříkám, že někdo tady jako, kdo tady se nám začal vydat, že jako že to jsou falešný videa, jo. Ale prostě tady to je jako z našeho pohledu a já fakt nemám za potřebu nic fejkovat. Takže pojďte s náma, lidi. Tak jo, tak tady vidíme samotnou bránu. No. Tak tady vidíme, že ty dveře jsou otevřené, tak se nějak dostaneme, no. Tak jo, lidi, teď už jsme vešli dovnitř a tady vidíte. Když se vidíte na obrovce ty herboly tady, vidíte? To všechno jsou jakoby zakopaný lidi, že jo, prostě. Jo. Já bych vám to jako zblízka ukázal, to fakt jsou, to je úplně jako wafle nějaký, vole. Ale nechci potom nějak šlapat, nechci jak zneúctit ty mrtví. Takže asi půjdem po cestě, nebudem to nic ničit. Ty vole, nějak nefunguje baterka, no. Tam už tady procházíme takovou dlouhou dobu, hledáme takovou tu velkou kapli, víte co? A jako je to takový divný, tak jak se cítíš. No tak je mi trošku jako nevolno, no ale já nevím, jak jako, bych se cítil. Nevím, jako jestli to je třeba tou nervozitou, jo, nebo prostě tak, ale jako fakt jako necítím se, jako se cítím doma je doma, víš co? No jasný, no. My tak jsme slyšeli tady nějaký zvuky, no ale trošku děsivý. No, tak jdem dál, Tak jo lidi, tak tady vidíte, tady to je hrob paní Marie Tuma. Asi jste viděli video od Steve Twix, asi to nebudu nám reklamu, protože to video bylo zajímavý, tak se naklidně podívejte. A chci si fakt ověřit, jestli fakt jako je pravda to, co se v tom videu dělo. Tak tady máme ten ghost box. Vidíte to? A tak teda můžeme začít, jo. Už s tím máme nějaké zkušenosti, že jo? Už jsme pár duchů lovili, samozřejmě ne na videu, že jo? Tak jo, je tady paní Marie Tuma. Je tady někdo s náma, kdo by s náma mohl komunikovat? Tak jak jste viděli, tady jsme toho teda moc nepochytali, jo. Takže teda nevíme, zkusíme si přemístit, je možný, že třeba paní Marie Tuma teda spí, přece jenom duchové, tak jako mají právo na normální věci, jo. A nebo prostě s námi nějak nechce hovořit, nebo jsme ji nějak naštvali, takže se podíváme tady někam jinam, koho třeba nachytáme jako někoho jiného, tak jdeme. Tak tam se ještě jednou, je tady někdo s náma? Nechceme někoho rušit, je tady někdo s náma? Co to? Dobře, je tady někdo s náma? Kamu možná bych šel spíš k tomu východu, to by, jak tam bylo více hrobek, víš co? No. Takže lidi, jsme tady na rohu hřbitova vlastně. A tady nám, já se jako konstantně ptám, jako jestli tady někdo je. A ozvalo se tady, jo. Ale to jsem neměl na videu, protože jsme se prostě procházeli, už tady jsme třeba tak hodinu, ne? No. A já se zkusím teď zeptat jako, kdy zemřu, což je otázka, kterou byste se neměli ptát, ale mě to fakt zajímá, lidi. Fakt ty vole, toto neskoušejte lidi, doufám, že se fakt jako nic nestane. Já vám to potom vysvětlím. Tak jo, kdy zemřu? Kdy umřu? Zabije mě někdo? Zabije mě někdo? Kámo, jdeme docela do prdele, jdeme někam jinam. Tak jo lidi, už jsme teda trošku jinde, jo. A teď teda řeknu, proč byste se neměli ptát lidi jako proč byste se neměli ptát těch duchů kolem smrti, jako kolem vaší smrti, kdy umřete, kde zemřete. Protože je to jednoduchý, jo. Je to normálně prokázaný, spekuluje se všude o tom. Je to tak, že když se ptáte toho ducha, kdy umřete. Dám příklad, duch řekne třeba za týden, jo. A vy tomu budete tak věřit, že opravdu za týden zemřete, jo. Takže to opravdu je bezpečný.
Mě teda naštěstí ty duchové asi neodpověděli, teda jako jsem tady jako nic nedozuměl, jo. Jediný jsem se ptal, jestli mě někdo zabije, jestli mě někdo zavraždí, jo, a ozvalo se ano, a jo, se rozvalo, jo. Takže jako to je takový, já to ještě nějak jako pozistím doma, až to budu editovat, jo, ale je to takový děsivý, ty vole. Tak jdeme teda dál, no, tak pojďte. Kde je ten hrob, kámo? Tam vidíte ten hrob, možná ho vidíte? Ne. Nejde vidět, tak tam prostě jdeme, jo, tam je takový hrobísek, tak se tam přemístíme. Je tady někdo s náma? To bylo tady, myslím. Je tady někdo s náma? To bylo jo. Dobře, jak se jmenuješ? Zdeněk? Zajíc? Jseš tady sám? Ano. Můžeme tady bejt ještě dál? Tak jo lidi, tak pár slov jsme tady teda zaslechli, jo. Nebylo toho moc, jo, tady očividně. Teď se nám mění teplota, mimochodem. Podle všeho tady u tohohle hrobu bydlí pan Zdeněk a pak tady někde poblíž musí být i nějaká paní, která vlastně nám... My jsme teda to jméno nerozuměli, možná to budu rozumět, až budu tohle video editovat, jo, ale... Teda dobrý, no. Duchové teda asi jako nejsou moc povídaví, to si nebudeme jako nalhávat, jo. Ale... Aspoň někdo tady nás jako se odvážel promluvit, takže ještě jednou chci poděkovat těm duchům a přemístíme se zase někam jinam. Tak jdem. Tady můžete vidět podle teploty, že už tady už vlastně někdo je. Tady můžete vidět prostě nějaký rozkopaný hrob, nějaký zasraný vandal s prominutím. To tady prostě zničil, že jo, s krumpáčem, nebo nevím, čím to dělají. Takže se jdeme jako promluvit, co se tady jako přesně odehrálo. Zresetujeme teplotu, zapneme zvuk a můžeme jít na to. U tohoto hrobu se nám nepodařilo zachytit žádné signály. Avšak asi po 10 minutách jsme zaslechli děsivé šustění listů. Teď, to je. Co? Slyšíš to? Tam něco chodilo. To je něco takovýho. Ale, ufá. Sáš prdoká. Tam za nikdo není, bude. Taky nikdo nevidím. Kam tady ten duch furt? Takže lidi, teď jsme tam teda byli u toho hrobu, kde jsme jako něco slyšeli, ale jako vůbec jsem, jako totálně nic jsem nerozuměl, jo, na rozdíl od nějakých jiných míst, jo. A potom se prostě slyšeli nějaký kroky, ty vole. Hej. Ne. Hej, dám se to. Ne. Jenom baterka, vole. Lidi, právě jsem slyšel nějaký zvuky, ty vole, tam někdo s náma snažil komunikovat a pak jsem slyšel nějaký zvuky. Ty byť, já jsem se poslal, jak svině, teď jsme tady třeba 10 minut prostě jako se dívali, jestli tady nikdo není, asi tady fakt nikdo není. Ale už mám málo baterie, že jo, takže už musíme fakt rychle, asi udáme poslední rozhovor a půjdeme do píči. Takže fakt jdeme, tamhle lidi, vidíte tam ten hrob. Už ani nemám to, zaplej to. Já jsem, mám blesk, ne, zaplej. Ne, nemám, jo, jasný. Takže jdeme sem poslední lidi, ale musíme fakt jako už pelášit rychle. Za chvíli už asi, nebo potom to budeme jako asi zkoušet jako normálně, jo, bez kamery, jo, protože možná jako je taky možnost, že se těm duchům to nelíbí, že jo, víte co? Asi po hodině a půl bloudění tato procházka musela skončit blbě jako vždy. Tak koukám, hoď, uslač. Teď? Dobře. Je tady někdo s náma? Tak jo, jak se jmenuješ, jestli můžu poprosit? Počkej, natačím nějakou celýho teď, jo? Jo. Jak se jmenuješ, jaký je tvoje jméno? Michal. Syn? Dobře, ahoj Michale. Ty jsi nějaký syn, nebo co? Jdem? Co jsi říkal, jdem? Jo. Dobře, tak jo Michale. Tak jak jsem... No tak, jsi tady sám?
Kámo! Nejspíše jsme dělali velmi hlasitý randál a to se místnímu fyzimu z farmy nelíbilo. Tak jo, lidi, tak jste viděli, co se stalo, ty vole, jsme fakt poslední, teď už čekáme tady na zastávce, kde jezdí bus do civilizace jednou za hodinu, jo. Tak si nějak krátíme čas tady tím libovým arabským rádiem, jen to poslouchejte. Co je tohle za jazyk? No, jestli někdo poznáte tenhle jazyk, já to jsem trošku nestysla, co je tohle? Poznáte někdo tenhle jazyk? Jestli jo, tak napište do komentářů a dám vám 20 korun, jestli to bude správně, tak jo. Tak čau.